Až nepříjemný loket. Minus 60. Kolik? Minus 60. To je co? To je pod 60. Takže já tady znám výsledky z číslo 2 a je Filip Rutalský, Muay Thai. Kdo vyhrál tamhle? Víte, kdo tam vyhrál v tom druhém rohu? Já jsem se díval, tady je taky nevím. Sakra. Počkej, ty dneska zápasy na ty, kdo bude se Když náčka? Číslo 2 chtěl poslat váhovou kategorii minus 70,38 na 3 krávy minuty. Z modrého rohu Pavel Kmenýř z Orlando Gym, modrý roh a proti němu Adam Špula, Hajnbos, Dědel, Přemíč. Dobře, moc dobře. Nejlepší jsou Krylovi tady ty. Když úplně mrtvý a on ještě zvýšil tlak. Komu? Mně moc ne. Pojď na ty! A ty jde! Jo, dobře.